Takže čau lidi, já vás zdravím. Dneska je 25. listopadu. Dnes je zahájení vánočních trhů na náměstí Svobody v Brně. A v 17.00 nám budou rozsvícovat tady stromek. Takže budete přitom, sice spožděně, ale uvidíte to. Tak já jdu tady něco natočit a možná vám pak ještě ukážeme ještě zelený trh. Že, Romane? Ano. A co na poli? Ne. Ježišmarja. Maminka, dítě, to je, víte se, jak se chová. My jsme s Romanem správná dvojka. Nezvá tu selfie. Já jsem takový informace, jak jsem ti psal. To už taky znáte ze starších videosáků. Je aspoň nechutná. Tady máš pěkný pejs. Ne, to byla zkouška. Potom tam budeš ty a ty budeš zpívat. Budeš zpívat la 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 la. Ježišmarja. Ty kni se na nás dívaj. Tak kni. Ježiši, do mě dívají. Já se taky na ně dívám, a co? Se nezbláví. Červené víno, koření, Zázvorova. Slovenská střela. Nebo nějaký Ježíš Zázvorov. Nevím. To je nějaký... Ježíši, pedám. Já tam to. Jo. Aha, zatím nemám. Zatím, hele. Co? To je to mají všude. To taky nepiju. Já nepiju. Jo, tady mě to lepili. Jo. To Ivan tu. Čím ti to nalepili soplem? No, asi jo. Vysmrkal se a nalepil tam trošku, aby to drželo, a trošku hlenu. Ne, to byl sekundový lepidlo od Vietnamců za 5 korun. Ale nahoru víš, jak to dobře drží. Já už jsem si s tím zalepil několika pěry boty a to drží. Ještě
to drží doteď. Ne, tyhle zatím ne. Ale už několika, které boty jsem si zalepil za lepidlem za 5 korun a drží to doteď. To je kvalita za rozumnou cenu. Kvalita. Takže lidi, jsme zase na Moravském náměstí. Vidíte, že ruský kol už tady je. Teda moc lidí tam není. No, to máš skoro prázdný. No. Se nedív. No. Je skoro. Je skoro. Adventní kód 22. Ale někdo tam vždycky jde. Lidi, takže... Vlastně loni tady nebylo, tedy oni to měli, oni to dodělali až letos. To bylo pravdu. Adventní kolo. A je dost lidí tady jako čeká, dívej. No, jo. To já se vámi podívám. Ale čeká, nedá se tam... Stovku. To je to nechali stejný, to se divím. Osoba stovku. To se divím, že to nechali stejný. Jsou tady nějaký... Jo, něco tam je. Já Takže vidíte. Ježiši. Ale teda říkala, že mají matka na tebe bude nadávat, že toto... Ale tady toho moc není. Ne, to tady, protože oni to opravovali, že se nic nedali. To je hlavní atrakce, je to kolo a to je všechno. Jo, a sláma. A sláma. Sláma místo vlastního. Jo, ne, tak to je něco napadlo teda. Lidi, máme tady slán, ty vole. Takže to je vánoční sláma. Ne, to je psí sláma. To je od boxinga, to pochcel on. To je vánoční sláma. Řádit taky. Mně není 5 let, nebo... Ještě budu se víc let? Ne. Ježíš, to dítě, je se... Počkej až. Bojím, ale... A teď jenom bum. Tam taky ve slámě bude řádit. To by spadlo do měkkýho, to je... Počkej, až naše holčička bude ve slámě taky takhle řádit. No. To bude. A bude hej. A bude až úplně nahoře. Bude. Děkuji. Jestli chceš, jste byl hrát. Hařák střešňovicí. To je nic, tady má jenom chlast. Já ji naučím, aby si s tebou hrála. Tak. Tady má jenom chlast, takže to nic.
Jo, to jsem měl. Jo, to mě. Já vím, Roman pije jenom bianko. To už dávno, to už mě, to jak jsem z toho přepítej, to už mě dávno nechutná. Jak přepítej, ty to skoro nepiješ. Jo, jo, jsem. Naposledy pijel před 100 lety. Jo, a jak tenkrát jsem vypil tu 1,5 No, to je legendární. Ano, to je 1,4 To bylo u Milana, nebo kde? Ne, to bylo ne. To taky zdělal dobrý bordel, ale bylo. No, to vypadá, teda. To po flaš, teda, bodem si to, po flaš. Voda hůčí, jak tam to chtěl vidět ty svoje oči, to chtěl vidět. To je jako tam po litru a čtvrt dalšího litru, tak se nedív. To bylo pomalu půl litru. Litr a půl bijanka, co je na ochutná jenom na čukanec, to se to do sebe lil, hlava ne hlava. Jak jsi fakt vypadal, ty se tam úplně válel po gauču. Po litru a čtvrt, tak se nedív. To si máš dát. A nebo jak byl tenkrát ožralý, jak jsi tam vrazil do té mačky. To jsi taky byl. To jsem byl. Romane, ty se někdy nezmáš. Počkej, já ti tam někdy místo Bianka nalil vodku. Uvidíme. To už nebudeš. Jo, tady jsem to točil minulý rok, to tady otevřený měli. Tady? Tady, jo. Tady jsem byla s tebou, ne? No. Tady se podíváme ze spodu na ptá. Ale to bude mít, ne? Tady jsem. Ty se podívej nahoru. No. Tak co vidíš? Ne, to jsem pochopila. A jo, ty myslíš tu sochu, jo? To je ze spodu. Co vidíš, když se podíváš ze spodu? Umíš to na tom začátku? Já myslím jako ta kulina a tam máš koule. Jo, já mi to ani nějak. Medovina, medovina, čelovina. Tam má medovina. Svařák. Zase s třešňovicí. Zase. Bambora, za kolik mají bambora?
Já si pamatuju, když jsem tady byl 2017, jak to byl ten pochod čertů tady, těch kusáků. Jo, jo. To bylo tady. Ale ty to tady kazí, tady tímhle. A jsme tady něco vánošilová. To si pamatuješ, jak tady bývávali a přistupovali na svoboďáku, pak i tady to dávali potom místo svoboďáku ty historické stánky, takový, jo? Jakby v těch kápích a... Jo, jo, pamatuju. Divadlo Husa na provázku. To je, to je. Říká, že mu začínají mrznout prsty. Ano, to je tak, když se zahajuje taková ta vánoční hrací sezóna, my na to zahajujeme tady. Je to první z těch venkovních koncertů, takže holci ty prsty musí zvyknout, co neděláme. Tak my jdeme dále, já jsem si říkala, že začátek... Eliška si dá nějaké alkohol takhle a bude pak výzkat. Ježíš, ta šušenka. Hey.
ještě můžeme vzít na dominikánský, ale tam je žrádlo. A tady si to Evička pamatuje, čo? No já jo, teda. Čertův grill, to bude. Tak, a už nám to rožili. Tam bychom se jít, tam máš televizvu. Jo. Tak musíme to natočit první den. Jasný. Čertová Maxi oštěpok na grilu, tyjo. Maxi, ty jo, blása. Tak pane v rohlíku, tyjo, jako čertův grill. Chleba se škvarkovou nechceš? Svařák rumový, slívkový, hrníkový. Perníkový. Santová pomsta. Já říkám, ty vole, to je, co to musí být. No tak je, těď, pojď. Je. Hej, to studený. No je. Je to studený. To byla blbá. Proto jsem si říkal, jestli za to se. To byla blbá otázka. To se zblbil. Ne, to bylo schválně řečeno, protože jsi za to sednul. No to je, to byla blbá otázka. Pavila. Jo, to se zblbě zeptal. No to bylo schválně. Já vím, protože jsi za to se, tak jsem se tě zeptal, jestli to není studený. Magistrát.
Jo, to byla to. To se ti povedlo. A ještě bych mohl vyzkoušet toho velblouda. Při představě, že tady z toho balkónu, že to bylo 38. myslím, tady byl. Jo, to. Hitler, Roman je Hitler. To bylo předevčírem, jo. To přišel borec na kebab. No. A ptá se, jaký maso má, jaký máme maso. Já chtěl, jestli hovězí nebo co to je. A Vadim blbec ho nenapadlo nic jiného, než říct, že máme krokodýla. A borec pre... Hej, vole, to si děláš prdel, ne? Jako cizímu borcovi ho je to řekl. Jo. Ten borec přišel na kebab a on mu řekl, že máme krokodýla. A borec pre... To si děláš prdel, ne? Krokodýla, ty vole. Tam začal žvat. On začal žovat. S krokodýlem. Tady máme krokodýlí maso. A bolec, to si děláš prdel. To je fakt, ale... Ja. Ale jak je to osvícený, že? Jo. Je. Včera tam ležel borec a osvětloval to na desku. Kde to stojí na poslední? Víš? Letos už je osvětlení na desku naposled. Příští rok tolik zemí? Jo. Někdy prý v půlce roku. Že už má povolení a že už jde na to. Zvědavý, jako co jako rozpícení stromu s překvapením, jo, jako... To se rozhlídní, to máš to překvapení kolem sebe. To je rozhlídní a máš překvapení. Jo, tady je vidí. To ještě není hrozný, to ještě bude.
těsně před tou pátou. To tebe hlava na hlavě, to tady se jí nepohne člověk. Ne, tam vyleze, ne, tam, víš, co tam bude překvapení, tam vyleze Babiš. A bude hlásat. No, tak dík teda. A bude hlásat poselství národů. No, tak dík teda, ten pravej. Už vás předčasně vítám, jo, jako já, jako prezident budoucí. Ale už je třetí. Jo? Jo. A kdo je první? Ten. Hej, to je dobrý. Ten se jeho policajní. První je ten generál, ten Pavel. No, ten s tím knírkem? Jo. No, ten má 42, potom je ta ženská a Babiš je třetí. No, to se uvidí spíš, jak se to potom, no. To je buď to první kolo, nebo druhý. Já vím. To je, pokud ho nebude v první, to půjde do druhýho. Bumbálek, Stihovice mož. Janoš, Maliboru mož. To si čas. Co? Tak kdyby to byl kolo. Jo, to bude. To je prostý čas. No. To je rozpoň... Ale na jídlo tady nic nemají. To je tam peklý to maso. To je na jídlo peklý to maso tam. Ale to musí umít pěkně drahý. No, tam se to je na dekát, jo. To ti dají na 10 dekát a máš... A vyjde ti to na 300. To je 10 dekát. No, ale to je tak všude, tam. A palačinky. A tady je palačinky. 140. Ty vole. Ale to je super. Ježiš, co to je? To jsou tři kusy, jo? Jsou nějaký, spíš mi to připadne, jak kdyby to byly nějaký spíš ty. Jsou vánce. 160 Kč. Velká čokoláda, to chce chili. Ne, mě to připadne jak hovno. To musí být zajímavý. Ta čokoláda už nějaká rozteklá. Jo, to je schválně. Vyhazovač, absint, jablečný nož, černo, čokoláda, červené víno. Černo, ježiši.
promiň. Milovaná kolena a žebra. To tady nemají ani napsané. Girovaná vepřová žebra, žebra na pivě. 10 deka 79 korun. Vyrované vepřové koleno. Taky 79 korun. To máš tady 3 stovky. Tak za půl kila? Ty vole. Máš přes 3 stovky. Jeden kus 110. A to je jenom máš maso, kde máš bobr. Maso, no. Jenom. No. Ale vydrž. Křiváho. A ještě křiváho. A tam nahoře se podíváš tam. Tak počkej, a kde to máš pizzu? Tady to asi to nemáš. Asi já zase stojím bez. Půlpatý. Ale půl čtvrtý? Hovno je. Půlpatý, ne? Bude tři čtvrtě. Tak jim to tam jede blbě na tom kostele. Tak 35. To tam ukazuje. Jo, je to možný. Doufám, že vlastně na mě nebude štěkat. To bude zalezle večer. On tam nechal hovno. Jde tam jít hovno. Ale já myslím, to tam budete mít tady celou sraču u dveří. Jednou nám to tam pokcal ty dveře, že jsme to měli jo, to, aj vevnit. Jo, to vím, že... Tak ti dostal bejčákem. Hezky přes ty svátky to žije, ty vole. Přes ty vánoční, že? To vím si to, že loni to nežije. No tak jasný, minulý rok. Loni to nežilo, to vůbec. Kdyby si tady něco dal, třeba nějaký maso nebo něco, no to je 110 korun. To, to je víc. To ale za 10, jedno, za 10 deka, tak to má... 110 korun je jeden párek. Za 10, 10 deka 79 korun, takže si to vezmeš 30 deka třeba, tak to má jednu tu klobásu, takhle malou 170 korun. No. Řeknu, tak musí ho nějak vydělat, no. Tak řeknu 10 deka, on mi dá takový hovno. Vezme 10 deka, to nic. Ty hospody dávají 115, aspoň těch 15. Na ten balkon tam. Ježiši. Oni skočijou. Tak ty mají dost. Jo. Teda jo. A už tam tancuje další. Ježiši. Vidíte to lidi? Už je i na balkónech, jo. Jsou už hotový, totálka.
Kdo ví, co pili? 90 slivovicu určitě. Nevím, ale je jich tam. 90, kdy je pět a už padají, ty vole, z toho balkóna dolů. To je jich tam docela dost a já si myslím, že za chvíli budou pokračovat. Roman by měl pít 90. Prosím, já bych se posojal. Nevím, on vezrlí. To by se tam skutálel. Total kos. To by se ani nevylezl ve schodu nahoru. Ten kap si pamatuju, jak jsem se strašně ožral v tom Rocky baru a ještě kamoška se tam chlubí, jak má nový gatě a já jsem je hnedka poblil. Já, to mohly být aspoň pěkně barevný, víš jak. Já jsem je na je hnedka nablil, než měla žlutý gatě, tak hnedka tam šel. Batikovaný jsou taky dobrý, ne? No já nevím, moc je to příjemný nebílo. A zadarmo. My jsme vždycky na táboře si batikovali trička. Jo, to se dělalo, to byla moda. Tenkrát. To to zmuchralo do pobotnice, ano, já vím. Nevím. Říkám to, do těch pětí tady se nepohneš. Ona nejde tady, jo? No už teďka narvaný. Se tady pomalu nepohneš. Ty pamatuju, prosím tě, jsme tady byli v tom 2019. Na to rozsvícování stromu. Jo, jo, já vím. Jestli mě toto čeká, ale to se půjdu... Takže lidi, to je lidi. Podívejte na to, ty vole, toto. To mě dost vytím. Co? To ještě nic není, to ještě přichází. Vidíš to bohu, to ještě furt lezou. Ty vole, tak se podívej za sebe. To jsme tady, to jsme ještě chytli takovej dobrý plac. No to jo. Kdyby jsem přišel stačka, tak... To nemá šancí. Absolutně ne. Nemáš nárok, jsem tam přijde. To chce taky. Kde se tam? Do toho hukra. Kde? Dám, nepředu. Jo, jo. Ten šáček se baví, že ten šáček se tam je. Jo, ti taky, tam se. Jo, už tam jsou tři. Aha, pojďte se, oni se tam nějak... Jo, tam no, to se domlouvají. Já se domlouvají. To je mobilem, ne? Jo. No to je ne, to dělají morzeovku. A tady kolik je na tom balkóně? No, není tam nějak. A tady na tom rohu? Jo.
to je to je výborná strategická pozice. No však jo, kdo skočí první, víš jak? Tam lidi. Jo, tam taky už je, tam čtvrté. Když to zvětšíš? No, zajímavý. Jo, to je vlastně kutlí, to je tam. Tak. Tam dole taky, tam taky. Vezmi mě na ramena, Romane. Seru. Za krk si sednu tobě. Oj, jistě, já se schválím. Obojí to si. Ne, vlastně ne, to je to. Ty mě uneseš, ty jsi silnej. Já jsem tam čtyři už, tam dole pátej. A jo, je těma mobilama tady i dole dělají. Jo. Jo. Ale to je dobré. No, to je dobré. Ale když už tak mají prska, paní. Ano. Ano. To jednou bylo, tyjo. Jo, jo. Ten ohňostroj bývá 23. Už. No tak to si už trošku. Děkuju, to jsem milé překvapen. To je tam to asi myslím vězda, ne? To je zajímavé. To ona tlačí tu vězdu.
mě to blbě zamostřilo a to dělá samo. Mě to blbě zamostřuje, teď mě. Mě to v té tmě prostě blbě zaostřilo a já jsem vyfotil. Tancující hvězdy, no. Nastoupení, prosím tě. To bylo to překvapení asi tady ty trumpety. Jo, tak to bylo ono, to už je popře. A jo, oni tam ještě zpívají asi, ty jo. Ne? Ježišmarja. Rozsvítilo se to a hvězdy tam tancují. No. Můžeme jenom projít. Děkuju. A já si myslím, že by nejsem měl být. Konečně jsem vyfotil, něco serio zemního. A zase tam mám jaký ukaž, jo, sluší ti to. Konečně jsem vyfotil něco seriózního. No, na chudou. S nějakým dětkem, ale jinak dobré. Ale dobrý. To bez dětka se... Ale to se... To se točí a celou dobu. No, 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 no. A na trh se